basové a elektrické kytary, dětský zpěv a hra na klavír. Tyto a mnohé další zvuky se nesly Prušáneckým kulturním domem, na jehož pódiu poprvé stanuli žáci Prušánecké hudební, taneční a výtvarné školy. Ta má za sebou svůj vůbec první školní rok a tak se pedagogové spolu s dětmi rozhodli, že spečetí roční snahu a přetaví do podoby komponovaného koncertu. Rodiny dětí a fanoušci hudby se tak během 35 krátkých vystoupení mohli seznámit s činností školy a talenty svých dětí. Dnešní koncert je víceméně výsledkem snažení, ročního snažení celého ansáblu HTVŠ. To je 13 pedagogů v oboru zpěvu, hraní na nástroje, tance, taky výtvarného kroužku. A věříme, že prostě jsme dneska dokázali to, že smysl má vůbec jako dělat muziku v obci Prušánky, že to někam roste, že to má nějaký vývoj, že z toho má dětská radost a doufáme, že nejen děti, ale i rodiče a pedagogové. A věřím, že tahle ta, řekněme, tradice bude pokračovat i v dalších letech. Prvním rokem navštěvují prušánecké děti kvalitní výuku v hudebním, tanečním a výtvarném oboru a na závěrečném koncertě předvedli svůj talent a získané vědomosti. Návštěvníci koncertu si tak mohli poslechnout hru na cymbál a klavír, solový i sborový zpěv, ale také improvizovanou hru na elektrickou kytaru. Co všechno jsme tady dneska mohli vidět? Kromě irských tanců, tak hlavně solové projevy nebo solové hraní a přednesy jednotlivých žáků, plus přednesy s doprovodem a taky jakýsi zárodek budoucí rockové a popové kapely a taky cymbalové muziky. Což je naším cílem na příští rok, otevřít cymbalovou muziku a poprokovou kapelu. S nápadem založit tuto uměleckou školu přišlo samotné vedení obce. Ta je zřizovatelem školy a plně ji v činnosti podporuje. Nadšení z koncertu neskrýval prušánecký starosta Lubomír Zahradník, se kterým jsme si popovídali o důvodech, které vedly k založení školy. To největší přínos je určitě v tom, že se vracíme k těm tradicím, které tady před lety, před mnoha lety nastavil pan inspektor Čech, který tady vedl Podlužánek a tam vlastně bylo to hnízdo nebo zdroj spousty cymbalových muzik, nejen v Prušánkách, ale i v okolí. A s jeho odchodem před mnoha lety v podstatě se to trošičku tady v těch Prušánkách zabrzdilo. A tak jsme vymysleli tady tu školičku s tím, že se to pokusíme obnovit, že se pokusíme vrátit zase k těm tradicím a trošku do těch dětí zase dostat to hudební vzdělání, nejenom hudební, ale vůbec umělecké vzdělání. Vyplnit generační mezeru, která v Prušánkách vznikla, obohatit je o nové hudební ansámbly a začlenit děti do kulturního dění v Prušánkách. To vše jsou cíle zakladatelů školy. S těmi se můžete blíže seznámit v naší předchozí rozsáhlé reportáži o škole. Ta přibližuje její činnost a představuje některé z pedagogů. Důvodem bylo to, že Prušánky svého času bývaly velmi, velmi činné v oblasti folkloru. Tady dřív fungoval Podlužánek velmi úspěšně. Nicméně pak vznikla jakási mezera generační, kde se vlastně jakoby hudba nevyučovala. A dneska podsudím trošičku ten výsledek, vlastně, že chybí jaksi celá jedna generace, která by uměla třeba zpívat, hrát, jo, tady chybí vlastně jakoby ansábly. Tak jsme si říkali s panem starostou, že by bylo špatné možná vzkřísit znovu toho ducha kultury v tomto smyslu, nebo pomoct trošku tím, že zřídíme právě HTVŠ. První rok školu navštěvovalo 80 dětí a učilo je 13 pedagogů. Do toho dalšího roku škola obohatí výuku o dramatickou výchovu a hru na cymbál. Její součástí se stane také dětský folklorní soubor Nechoránek, který také na závěrečném koncertě vystoupil. Rozhodně, co chystáme, tak to je vlastně udržet ten stávající trend a přilákat víc dětí do HTVŠ. To určitě ano a cílem je na příští školní rok otevřít cymbalovou muziku a právě díky ní nalákat víc dětí do folklorní muziky de facto. Dalším ansáblem bude poproková kapela, to povede Pavel Palát. Cílem je víceméně nabídnout jiný styl, jiný žánr, který se třeba běžně nevyučuje na hudebních školách, ale který děti mají rádi.